Sestava Pardubic také doznala oproti poslednímu zápasu několik změn. Vypadly z různých důvodů Jindra, Solil a Leipold, sedí na lavičce. V brance tedy Reinberg. Poprvé v sezóně tedy může hrát Pavel Juroška, který si přenesl trest za vyloučení v posledním kole minulého ročníku. Zápětí ještě zabojoval Surzin, ale nevedlo to k zisku míče. A tady je otevřenější prostor pro Jigliho Ndefeho. Havlík. Havlíkův zajímavý centr a je z toho i střelecké zakončení, se kterým si ale Budinský poradil. Matyáš Kozák. Matyáš Kozák poprvé ve Slovácku v základní sestavě. Chtěl nastartovat Zlatohlávka, jenže tenhle úmysl včas odhalil z pohledu Slovácka Michal Kohut. A tak to zkouší Slovácko. Žuroška si vzal míč do driblinku, ale byl. A teď bude Kalabiška číhat v 16 na dlouhé autové vhazování. Se kterým se Slovácko poradilo v zápětí, ale Dominik Simon, tečovaná střela, kterou vykopnul Milan Heča. Je to přece jenom Simon a Heču donutil k zákroku. Připraven byl také David Huf, ale tohle byl dobrý pokus. Pardubičtí pokračují ve svém tlaku, mají k dispozici autové vazování, to všechno v momentě, kdy už se rozběhl 3minutový nastavený čas. Myšlenka nebyla špatná, ale nevyšlo to tak, jak si Noslin představoval. Chtěl ten balón sklepnout pod sebe, jenže neměl tam nikoho ze spoluhráčů, kdo by ho doplnil. A tak může dopředu Slovácko, jenže tomuto, jestli dobře vidím, tak rozehrává Michal Surzin. Ale na první tyč a situace velmi zajímavá. Na zadní se snažil zakončovat Huf. Blahut. Oba dva stopeři Slovácka zůstávají vepředu a chovají tak důvěru ke svým spoluhráčům, to, že přijde centr do šestnáctky, ale Hofmann už to nevydržel, vrací se zpátky. Slovácko ale zaútočilo Ndefe a je to první gol zápasu. Jigli Ndefe v 60. minutě otevírá skóre a Slovácko vede 1-0. Tak Slovácko ukončilo svoje čekání na branku v aktuální ligové sezóně. Jigli Ndefe rozradostnil i hrstku fanoušků, kteří... Čímž to je konec nejenom nastavenému času, ale celému utkání. Slovácko poprvé v sezóně skórovalo a jeden jediný gól, který vstřelil v 60. minutě Jigli Ndefe.